Krásný den vám všem, já vás moc zdravím a děkuji, že jste se opět rozhodli sledovat dnes moje video. Přiznám se, že tentokrát to nahrávám už asi na potřetí, protože třikrát se mi převalovala rozárka, zbudila se, takže natáčení videí je pro mě čím dál víc náročné a opět se převaluje. Tak nevím, jestli to dneska natočím. Možná ji budu muset vzít sem, ale to pochybuji, že bych stihla všechno říct. Tak uvidíme, třeba má jenom špatné sny. Chtěla jsem říct, že to natáčení videí je pro mě náročnější, protože je náročnější uspávat naši dcerku a těch projektů a té práce, kterou teď mám, je opravdu toho mnoho. Teď jsem se zapojila i organizačně do přehlídky, kterou chystáme s Kristinou z Elie Belly, kde budou právě děti v tom oblečení, které navrhuju. A bude to takové jako hezké a příjemné. Já jsem přemýšlela, že bych mohla udělat i takovou soutěž o to, že byste se mohli na takovou přehlídku se svými dětmi podívat. Ta přehlídka bude asi jenom pro 30 až 50 lidí, je to jako uzavřená společnost, ale myslím si, že by to mohlo být hezké. Bude to koncem května, takže vlastně to bude představení jarní a letní kolekce. Dále v březnu teď točíme videoklip, takže tímto bych vás moc ráda poprosila, zda ještě máte nějaké video, klidně to může být starší video z dovolené a podobně, vaše s přítelem, s manželem, s dětima, nebo také s vašimi mazlíčky, vůbec to nevadí, naopak. Máme už, vlastně nám přišly i videa od páru, kde tam mají i psíka, mají svého pejska, takže vypadá to moc hezky a moc se na to těším, až to tam bude zakomponované do toho videoklipu a myslím si, že to bude vypadat krásně. Budeme rádi, když nám videa pošlete na info@boho.cz. Nemusí být dlouhá, stačí 5 až 10 sekund, můžou být z různých prostorů, ideálně teda ten venek a ta příroda a ulice, město je takový jako ideální pro toto video, pro to video, které budete tvořit. Tím, že jsem vlastně už to zkoušela natáčet na 3krát, tak doufám, že jako zvládnu mluvit, protože jsem taková už jako cítím, že se přeřekávám, tak já doufám, že vám to nebude lézt na nervy. Já se omlouvám, že jsem to natáčení videa oddalovala, protože já si říkám, že když nemám co nabídnout nebo nejsem prostě nabrýfovaná a nemám ty znalosti, tak já to video prostě nebudu natáčet, protože nechci, abyste si z toho videa nic neodnesli. Já chci, aby vás to video o něco obohatilo, aby vás to přimělo třeba napsat něco do komentářů, nebo chci, abychom si i vyměňovali různé názory, různé prostě postřehy a chodili mi právě i do zpráv odkazy na esenciální oleje, kterým se chci dnes věnovat, na školu o esenciálních olejích a podobně. Takže moc vám děkuji, že to takhle sledujete a že mi chcete také třeba něčím poradit nebo na něco odkázat. Já si vždycky ty zprávy přečtu. Někdy se mi stává na direktu na Instagramu, že omylem jakoby to odstraním, tu zprávu, a teď už nedokážu dohledat toho, kdo mi to psal, takže pokud vám nepřišla odpověď, tak se moc omlouvám. Někdy jsem fakt na sebe naštvaná, že omylem tam prostě zmáčknu špatný tlačítko a ona se ta zpráva vymaže a já si nepamatuju toho adresáta, který mi to posílal, ten dotaz nebo tu zprávu, tak tímto se moc omlouvám. Pojďme se tedy zaměřit na dnešní video. Chtěla bych nakousnout okrajové esenciální oleje, také barvy. A zpátky se zabrouzdáme do toho feng šuej, tentokrát do ložnice. Na začátek říkám, já nejsem žádná odbornice ani na esenciální oleje, ani na barvě, ani na feng šuej. Je to všechno jakoby okrajové, to, co mě zajímá a to, co si myslím, že by mohlo zajímat vás. Určitě, kdybych se tomu chtěla věnovat více, tak bych potřebovala čas. A ten čas já věnuju teď nejvíce rozárce, rodině. Momentálně teď v tento okamžik i vařím. Mám polívku už asi 4 hodiny na plotně. Rozárka totiž je strašně polívková. Takže aspoň to můžu takhle skloubit a já doufám, že rozárka bude spinkat ještě aspoň půl hodinky, abych to video stihla natočit v klidu, bez přestávky. Pojďme na to. Dneska se dozvíte také slevový kód na bioaromu. My chystáme i soutěž na jaro. Já jsem tak o tom přemýšlela, co by se vám mohlo líbit. Mají tam bio opalovací krémy, což si myslím, že bychom mohli vyzkoušet. Takže ta soutěž bude určitě i o tyto produkty a možná tam přiřadím i další. Můj oblíbený je třeba aloe vera gel, který je strašně všestranný na popáleniny a na různé jakoby jizvičky a pro děti. Takže určitě vyberu to, co by se vám mohlo líbit a o co bychom mohli soutěžit. Každopádně na konci dnešního videa se dozvíte ten slovový kód. A vlastně na těch stránkách bioaroma tak jsou nejenom krémy a podobně, ale jsou tam i základní oleje a jsou tam esenciální oleje. A já jsem odsud si objednala zatím 3. Jedná se o dictamnus nebo také dittany oil, pak levandulový a tea tree. Levandulový a tea tree olej můžete jako takhle, pokud nemáte citlivou pleť, můžete používat rovnou neředěné na pleť. Ale jako radí se vždycky to s něčím smíchat, s nějakým základním olejem, mandlový olej, arganový olej, kokosový olej, já nevím, jaký máte rádi, protože ty esenciální oleje jsou velmi silné. Tea tree olej je úžasný právě na ty moje vyrážky, teď vlastně pořád se s tím potýkám, ale samozřejmě snažím se prostě říkat, že jsou horší věci a to je prostě jenom povrchové, takže se to vyřeší, až prostě přestanou kojit, ale snažím se to nějak jakoby zmírnit ty projevy toho akné, třeba tím tea tree olejem nebo právě tím aloe vera gelem. A je skvělé, že si ten tea tree olejček můžete kápnout prostě do nějakého svého krému a vlastně tea tree olej má takové antibakteriální účinky. To samé má levandule, navíc má levandule vyhlazující se účinek, takže proti vrástkám. Dittany oil je speciální v tom, že roste na Krétě a je trošku podobný jako oregano a používá se i vnitřně. To má taky takové antibakteriální účinky. Můžete ho spojit se šalvějí a s olejem, samozřejmě ne 100%, že byste se tam jakoby nakapali, ale s nějakým olejem do salátu a je výborný na zažívání. Tak a teď já jsem si objednávala z bioaromy krém na celulitidu. Samozřejmě žádný krém vám prostě tu pleť nevyhladí 100%, že se druhý den probudíte a máte po celulitidě. To je komplexní problém a myslím si, že už je to dost problém rodový, že už prostě naše generace to prostě má nějak v sobě, že ty ženy k tomu prostě více tíhnou. Ale my můžeme tomu nějakým způsobem pomáhat, ať už vnitřně, nebo tedy tou kosmetikou. A já jsem tam vlastně si objednala krém proti celulitidě a když jsem ho namazala po tom karobovém peelingu, tak já jsem byla úplně hotová z té vůně. To bylo něco tak neskutečného, já totiž miluji jako vůni kostela. A tenhle krém mi to strašně připomněl. A prostě byla jsem úplně jak v nějakém salonu tajském, kde vás namažou těmi různými oleji a podobně. A pořád jsem k tomu čuchala. To je tak nádherný, mě to tak prdí, že nemůžu ty vůně jako přenést přes video, ale zjistila jsem, že tam je teda rozmarín, cipříš a černý pepř. No a tohle mě vlastně dovedlo ještě se podívat zpátky na ty stránky a brouzdat po těch esenciálních olejích. A říkala jsem si, to by bylo skvělé si vymyslet svůj vlastní parfém, dát si prostě nějaký základní olej, i třeba tuhý, že by to mohlo být jakoby mask, kterou prostě nanesete, a smíchat tam ty oleje esenciální, které mám ráda a vlastně vytvořit si svůj vlastní parfém. A to by mě zajímalo, můžete to dát do svých komentářů, který z esenciálních olejů je vám nejbližší, co máte rádi za vůni. Mě by to docela zajímalo, nebo zda máte už nějakou osvědčenou kombinaci, kterou používáte, zda si vyrábíte sami vlastní parfémy. Já se na to chci vrhnout a chci si svůj vlastní parfém vytvořit právě z těch esenciálních olejů. No a když se teď dostanu k těm směsím, tak vy si tu směs můžete vytvořit i doma úplně jednoduše tím, že do rozprašovače dáte vodu a kápnete tam v různém poměru, co je vám příjemnější, esenciální oleje. V knížce, kterou já používám, můžu vám ji ukázat, je to taková malá knihovnička feng šuej, je seznam těch vonných směsí a je tam dokonce jakoby napsáno, jaký esenciální olej se hodí k tomu dalšímu typu toho esenciálního oleje. Já jsem vlastně našla pár směsí, které by vás možná mohly zajímat. Ta první je směs taková relaxační, uvolňující. Tam se hodí určitě dát levanduli, levandulový esenciální olej, meduňku. A pro mě třeba hodně příjemná je citronová tráva, citron. Určitě máta, je to taková zase svěžest, takové jako projasnění. A zároveň ta meduňka, že levandula, to je prostě, to znáte, jak to voní a má to na vás určitě vždycky takový uklidňující efekt a většinou existují i pouštářky, takové malé, dřív se dělají, možná se to ještě dělá, které jsou naplněné bylinkami a jsou vhodné na to usínání a většinou byly plněné právě tou levandulí nebo meduňkou. Však i meduňkový čaj uvolňuje, že jo, před spaním. Takže to je směs ideální pro to uvolnění a pro ten relax. Dále naopak ta svěžest, to je pro mě máta, citronová tráva, určitě to je víc, grapefruit, může to být mandarinka, prostě ty citrusové plody. Naopak zase třeba pomeranč z kořice, tak to je zase pro mě to má takový význam toho tepla domova a spíš bych je volila na zimu. Tyto kombinace těch esenciálních olejů, cedr, úžasný taky, nebo santalové dřevo. Dále říkám, mám ráda strašně kadidlo, půní kadidla. Když se tady ještě třeba podívám, tak eukalyptus by mohl být takový osvěžující a právě hodí se k té meduňce, citronově, trávě a levanduli. Takže tohle jsou takové ty směsi, které by mohly navodit ten relax. Naopak to teplo domova, jak říkám, tam by mohlo být třeba hřebíček, vanilka nebo skořice, koriandr, a dále třeba santalové dřevo nebo růže, cedr, to se hodí k jasmínu. A mám i takovou kombinaci dobrou, která se jmenuje právě Šťastný domov a do vody, do rozprašovače dáte 8 kapek mandarinky, nebo esenciálního oleje mandarinky, pak tam můžete dát asi 3-4 kapky vanilky, pak mandarinku, to už jsem vlastně říkala, a pak esenciální olej neroli se to jmenuje ten olej. A neroli je olej, který se získává z květů hořkého pomeranče a dostal své pojmenování právě po princezně z Neroli, která ho používala do koupele a voněla tímto olejem i své rukavičky. A je to princezna z 17. století, ona vládla v té době a právě podle ní se pojmenoval. A těch olejů je strašně moc a je dobré to vyzkoušet, jít si třeba někam do prodejny, uvolnit si ty oleje a zkusit pak svoje vlastní kombinace, to, co je vám příjemné. Jak říkám, určitě i na internetu a v této knížce je krásně sepsáno to, jak se k sobě ty oleje různě hodí a také jakou mají vůni, jestli to je spíš zemitá vůně, nebo svěží, nebo relaxační citrusová trpka, a tak dále, a tak dále. Takže určitě to jsou ty esenciální oleje. Říkám, určitě existují i školy, kde se tím esenciálním olejím věnují. Je to vlastně aromaterapie a vy můžete ty esenciální oleje dát právě do toho rozprašovače, nebo si můžete udělat vodní lázeň, když třeba máte rýmu, ten tea tree, je suprový na to protažení těch horních dýchacích cest. Dále třeba aromalampy, to je dneska věc, kterou pořídíte za pár korun a vy si vlastně v každé místnosti můžete udělat svůj vlastní svět a není nic krásnějšího, než když přijdete do bytu a ten byt krásně voní nebo dům krásně voní. V jedné místnosti se cítíte tak jako útulně, může to být ten obývák, kde bude právě ta skořice, mandarinka. Budete třeba někam do pracovny a ta bude zase naopak taková svěží, která vás bude aktivovat k té činnosti. A s tím souvisí i barvy, které použijete v té místnosti. Jak říkám, nejsem žádný odborník na barvy, ale jistě si všímáte, že barvy vás mohou ovlivnit. Já jsem v minulém videu zmiňovala, že barvy mohou léčit, nebo naopak nás mohou vyvolávat negativní myšlenky, depresi, a nebo prostě takovou nervozitu. To třeba platí o červené barvě. Červená barva je jako skvělá k tomu, že vám vlastně zrychluje srdeční činnost, ten tep, takže vás aktivuje, je taková prostě jakoby horká. Ona k ní se i řadí právě jih a také prvek oheň, takže ona je opravdu taková temperamentní, takže si musíte dávat s touto barvou pozor. Určitě byste červenou neměli mít vymalovaný obyvák a ani žádnou místnost, spíš by to měla být barva, která bude použita na doplňky a takové jako akcenty v té místnosti. Může to být deka, může to být pouštář. Ona je taková, že ve vás probudí tu aktivitu. A proto by si na to měli dávat pozor temperamentní lidé, takoví lidé, kteří jsou hodně vznětliví, tam by ta barva vedle nich neměla být ve větší míře. Jo, opravdu stačí jenom na těch detailech, červená váza a podobně. No a červená barva, tak my se dostáváme k tomu, že existují takzvané komplementární barvy. A ty komplementární barvy, to jsou vlastně barvy, které, když si namalujete nebo najdete kruh na internetu barev, to barevné spektrum, tak to jsou barvy, které jsou proti sobě a většinou se k sobě hodí. A obecně, co to jsou barvy, to je docela jakoby složité téma a někdy i pro mě jako je těžké to pochopit vlastně, že třeba modrý polštář ve skutečnosti není modrý a je třeba, říkám, červený asi, jo. Je to o tom, jak pohlcuje to světlo a podobně. Je to takové jako složité pro mě na to pochopení a je to složitější z toho fyzikálního hlediska, ale pojďme se na to podívat jako trošku komplexně, tak barvy vyzařují a mají nějaké elektromagnetické záření. A existuje elektromagnetické záření, to má určitou vlnovou délku. A vlastně pro nás to viditelné světlo má vlnovou délku asi od 380 nanometrů do zhruba 700, 750 až 800 nanometrů. No a my vlastně už nevidíme třeba to ultrafilové záření a nevidíme infračervené záření. To jsou ty kraje právě toho viditelného světla. A vlastně existuje rentgenové záření, gamma záření. To jsou kratoučké vlny a od těch kratoučkých vln tak to jde přes tu fialovou, tam je to ultrafilové záření, fialová, pak je tam indigo, modrá, zelená, žlutá, oranžová, červená, až po tu červenou, která má zhruba nějakých těch 380 nanometrů. Jde to do infračerveného záření, které už my nevidíme. Pak tam jsou rádiové vlny a to už jsou dlouhé vlny, vlastně se jakoby ta křivka se zdaluje a jsou tam i rádiové vlny, které jsou až jakoby kilometr dlouhé a podobně. Tam patří i mikrovlnné záření a tak dále. Takže jenom abyste viděli, co to vlastně je to světlo. To je jenom ta malá část od těch 800 do těch 380 nanometrů, které naše oko je schopno jako vnímat. No a už Isaac Newton vlastně přišel na to, že to světlo, které nám vlastně dává naše slunce, není čistě jakoby bílé, ale právě to bílé světlo je složeno z těch barev, z toho barevného spektra. Přišel na to tím, že měl zatmavenou místnost a měl vlastně v závěsu dírku, kudy šel ten paprsek, on měl takový skleněný hranol, tím hranolem to prošlo a vlastně tam byla ta disperze toho světla, kdy se to světlo rozložilo na ty jednotlivé barvy. A no, my máme základní barvy, to je RGB, se tomu říká Red, Green, Blue, tak fungují zase televizory, to je zase jako širší téma. A pak máme barvy jako sekundární, které vznikají míchání právě tady těch barev. A všechno tady to téma, nebo to, co se týká těch barev, je hrozně jako rozsáhlé, ale velmi, velmi zajímavé, protože my takhle, když víme ten základ, tak dokážeme pak hezky kombinovat ty barvy nejenom v bytě a v domě, kde žijeme, ale i to, co se týče jako našeho oblékání a třeba i udám líčení. Je fajn vědět, že když mám modré oči, tak mě budou slušet třeba takové bronzové merunkové stíny, protože to je ta komplementární barva. To je vlastně barva, která se nachází na tom opačném pólu. Můžu jmenovat třeba pro základ, abyste viděli, tak třeba k modré je ta komplementární červená. K žluté je to fialová. K zelené, a teď se musím, k zelené je to červená. K té modré, abych to řekla správně, je taková okrová oranžová. Tak k té žluté, žlutozelené je fialová a k té zelené je ta červená. To jsou ty komplementární barvy. Červenou, modrou a zelenou nenamícháte. To jsou primární barvy, ale mícháním tady těch barev vznikají sekundární a mícháním sekundárních barev zase vznikají terciální a podobně. A můžete to míchat dál a dál. Je to velmi zajímavá oblast, tady vlastně ty barvy a to se tomu věnovat. Určitě jsou lidi, kteří se tomu věnují velmi intenzivně a kteří vám dokáží velmi dobře poradit, jakou barvu zvolit prostě do obývacího pokoje a podobně. Tak já jenom základ v té feng shui se každé barvě přiřazuje i světová strana a prvek. Takové základní pravidlo je, že pokud máme třeba barvu, teď jmenuji červenou, tak té se přiřazuje jih. No a pokud máme pokoj, kde víme, že stěna je jakoby namířena na jih, je to jižní stěna, tak to bychom neměli namalovat nikdy červeně. K té červené se přiřazuje prvek, to jsem říkala, je oheň. No a takhle to pokračuje dál s ostatními barvami, například zelená. Zelená, tak ta ve mně prostě vzbuzuje dojem klidu. Většinou, když je člověk jako unavený, má za sebou nějaký stres nebo nějaké rozhodování důležité, je emočně vypjatý, tak nejlepší je jít si prostě odpočinout do přírody. A příroda, co je příroda? Příroda je zelená, takže náš zrak a náš mozek se velmi uvolňuje tím, když koukáme na něco zeleného. Ať to jsou květiny, nebo to může být jemně zelená stěna. Proto možná zelená by měla být místnost, kde vlastně bychom měli relaxovat, kde bychom měli se nabíjet energií. Možná není špatné mít i třeba v kanceláři něco zeleného, nebo tam, kde často pracujeme na počítači, mít květiny, aby ten zrak si odpočinul právě tou zelenou barvou, aby nás to nabilo zase zpět a aby tam byla taková ta smířivá energie, jako je v té přírodě. Může to být opět ta zelená, může to být doplňky, může to být květiny, může to být stěna. A zajímavé je, že právě k té zelené je ta komplementární barva červená. To znamená, že tyhle dvě barvy se k sobě hodí. A když dáte vedle sebe zelenou a červenou, tak prostě jdou k sobě. Je to takový pár. Takže nebojte se tam, kde máte něco zeleného v místnosti, přiřadit i něco červeného. Je to zajímavý akcent a je to vlastně i tak správně. Ono se to k sobě hodí. Dále zelená barva je také barva množství potomků, kdybych to takhle řekla. Takže zelená pro mě, zelená je jedna z nejoblíbenějších barev, proto jsem si i dneska vzala jako zelený tady náhrdelník, náušnice a náramek. Prostě zelená je krásná, mám ráda různé odstíny zelené, nemusím úplně takovou tu jedovatou zelenou, ale všechny ty temnější, tmavší odstíny zelené jsou pro mě velmi uklidňující a mám je opravdu ráda. Možná i proto, že zelené mám své oči. Dále je to barva modrá. A modrá barva, která se řadí, jestli se to správně pamatuju, sever a prvek je voda. A myslím si, že tam patří i černá. Já se to radši najdu tady, abych vám nelhala. Zelenou jsme probrali. Modrá je barva vody. Má opět harmonizující účinek. A opravdu jako patří k tomu ten sever a vlastně ta voda jako prvek. Modrá zmenšuje prostor a vyvolává pocit hloubky. Modrý jsem měla dost dlouho pokoj, svůj studentský, a myslím, že to není ani špatná volba. Opravdu má takový uklidňující účinek, podobně pro mě jako zelená, i když zelenou mám o něco radši. A modrá uvolňuje a uklidňuje, podporuje usínání a zpomaluje frekvenci tepu, takže modrá je vhodná i do ložnice, možná i do dětského pokoje, kde se spí. Viděla jsem různě vymalované pokoje právě tou modrou barvou a třeba pak červenou nebo oranžovou a opravdu i ta modrá samozřejmě má takový chladící efekt, takže pokud máte v bytech dost často teplo nebo v místnosti, kde spíte, tak v létě je tam k nevydržení, my to tak máme zrovna v Lužnici, takže vím, o čem mluvím, tak ta modrá opticky vám navodí takový pocit chladu. Proto ta modrá je i dost často u moře, když přijedete někam na dovolenou, tak to mají dost často vymalováno modrou barvou, takže to je docela dobrý tip. Tak to je modrá. A dobře se kombinuje s bílou a je tedy přiřazena nebi a prvku vodě a ze světových stran severu. Tak dále jsem chtěla probrat fialovou barvu, tak ta má nejvyšší vlnovou frekvenci a opět je to harmonické působení, mírnění nebo odstraňování disharmonií, jak v tělesné, tak v duševní nebo duchovní oblasti. Fialová je pro mě duchovní barva a podporuje schopnost koncentrace a také uklidňuje podrážděné nervy. Já si umím docela představit fialovou ložnici pro mě. Jelikož teda ta fialová má taktéž jako modrá, zelená harmonizující a uklidňující účinek. Dále je to oranžová. Oranžová, to je barva, kterou, jak jsem zmiňovala už v předchozím videu, moc nemusím. Nepřišla jsem jí na chuť, ale není to tak, že prostě bych ji nikde asi neměla v bytě, asi bych ji nikde našla, možná na nějakém polštáři. Oranžová má tu schopnost aktivovat, je taková aktivní, takže si myslím, že se hodí velmi do obývacích prostorů a tam, kde je dost často hodně lidí, vlastně podporuje životní elán, tu životní energii, tu dobrou náladu. Takže lidé, když jsou v tom obyváku, který je vymalován oranžově, nemají negativní myšlenky, jsou pozitivně naladění, veselí, takže ta oranžová by mohla být třeba barvou právě v obyvacím pokoji. A teď neříkám, že byste tou barvou měli vymalovat celý pokoj, ale stačí jedna stěna. Ale opět si dávat pozor, tady těch barev, vždycky tam, kde je ta světová strana, ke které náleží ta barva, tak by neměla být vymalována. Já se k tomu vrátím například u toho severu, tam je ta černá a modrá, tak severní strana by neměla být vymalovaná černou nebo modrou barvou. Západu přiřazujeme bílou barvu a prvek kov, takže západní stěna by také nemusela být bílá. Jihu ta červená, to už jsem zmiňovala, a středu žlutá země. A žlutá barva, ta je pro mě jako spojená docela s kuchyní. Já si umím představit jako žlutou kuchyň a žlutou barvou vymalovanou, nebo právě tou oranžovou. Teď hledám čistě tu žlutou a teď tady nemůžu úplně najít, zelená, žlutá. Je pro potěchu duše. Je to barva slunce a dobré nálady. Takže přispívá k rozjasnění duše, pomáhá při tělesné únavě a podporuje duševní kreativitu. Podporuje činnost žláz a zahání špatnou náladu, šíří dobrou náladu. Já myslím, že i ta žlutá v tom obýváku v kuchyni by mohla být. Určitě nevolte zelenou do kuchyně, to na stěně. Ono totiž se to odráží, to světlo, a to jsem četla, to je docela zajímavé, že pak to jídlo jako vypráská ženě, což je docela pravda. A pro mě opravdu ta zelená například do těch relaxačních místností, i tam, kde tvořím, já si mi představit, že i ve studiu bychom měli zelenou, nebo někde, kde něco tvořím a vytvářím. Tak vrátím se teda k další barvě. Já jsem probrala tu oranžovou, která ještě by mohla být, už to je trošku nespisovná, mohla být zajímavá, je šedá. To jsem si totiž četla. Mě tady to vybavení, které zde je, tak to už zde bylo. A my si chceme samozřejmě vybavit náš dům, byt prostě podle sebe a určitě se na ty barvy zaměřím. Šedá by neměla být moc zvolená. Je to taková doplňková barva a když už zvolíte něco šedého, tak by to mělo něco vedle rozjasnit, nějaká ta barva. Takže šedá je taková nudná a nezajímavá přesně podle feng shui. Nemá prostě takové jako, nemá žádnou energii, má takové spíše tlumící účinky a nemá prostě tělesnou, nebo poškozuje tělesnou energii, zpomaluje duševní aktivitu a potlačuje náš citový život. Takže šedou moc nebolte, spíš ne, spíš se zaměřte opravdu na ty barvičky, ať už třeba jenom jemně, prostě s nádechem, třeba jemně růžová, teď se mi taky začala dost líbit a ta se mi hezky kombinuje právě s tou zelenou, takže opravdu se těch barev nebojte. To různě kombinovat, podívejte se na internet na ty komplementární barvy. Je to dobrý tip i pro to oblékání, i pro to líčení. Zjistěte si, že máte barvu, třeba máte hnědou barvu očí, tak... No vidíte, dneska jsem strašně dlouhá, že se mi to už vyplo, ale až po 30 minutách, takže super, zvládla jsem aspoň říct tady těch 99%, co jsem chtěla. Chtěla jsem jenom říct, že se můžete podívat tady na ten kruh těch barev a vlastně zjistíte, které barvy vám třeba sedí a budete se podle toho líčit. Je to docela zajímavé. No a teď k tomu slovovému kódu. Prosím, ten kód na těch stránkách pište do kolonky slevový kód. A ten kód jsem vymyslela, že bude BOHO BIO. Dohromady malýma písmenkama BOHO BIO a dostanete 10% z celého nákupu, takže můžete si tam vybrat, co chcete. Určitě budeme soutěžit teď za měsíc o tu kosmetiku, kterou tedy pro vás vyberu, co bude asi nejlepší. Doufám, že se vám to bude líbit. Doufám, že se vám líbilo dnešní video. Opravdu se omlouvám za různé jakoby přeřeky. Jak už jsem to točila, říkám na potřetí, tak už mě trošku šla hlava kolem. Moc se omlouvám, že se třeba tady nezaznělo to, co jste chtěli slyšet. Určitě se nebojte mi psát do zpráv na e-mail info@boho.cz. Ještě k dotazům. Jedna slečna se mě ptala, že teď budou dělat byt, rekonstruovat, nebo úplně od znovu, teď si nejsem jistá, že vybírají podlahy, že se všimla, že máme tmavou podlahu, jestli na ní jde něco vidět. Obecně já se přikláním více k tmavému dřevu a k tmavé podlaze. Pro mě to je útulnější a působí to prostě na mě lépe. A opravdu jsem se i dočetla, že tmavé podlahy mají v tom člověku vyvolat pocit jistoty a bezpečí. Že vlastně, když na ní stoupnu, tak mám pevnou půdu pod nohama, když to řeknu takhle. A pokud máme světlé podlahy, světlou podlahu, tak to je taková nejistota. Takže já mám opravdu radši tmavší podlahy a nejde na tom jakoby nic vidět. Myslím si, že daleko horší je ta světlá podlaha. Tu máme v předsíně a tam opravdu jde vidět všechno. A leští mi hodně často. Myslím, že tak 3krát denně. A já celkově vytírám často i kvůli malé, ale myslím si, že ta tmavá podlaha, ještě navíc, když je tam nějaký vzor, tak na ní nejde skoro nic vidět. Je to ideální volba. Čemu bychom se mohli věnovat příště? To by vás zajímalo. Máme tu ochránci a talismany, nebo tady máme rostliny, dále různé kameny léčivé, to by mohlo být taky zajímavé, to mě taky toto téma zajímá, protože já jsem vám zapomněla říct si asi v těch směsích do toho rozprašovače, jak jsem zmiňovala tu směs pro šťastný domov, tak je super si do toho dát citrín, což je léčivý kámen, má blahodárné účinky a měl by vlastně podporovat finance a také ten blahobyt. Ale teď to nemusí být blahobyt jenom zaměřený na ty finance a peníze, ale může to být ten vnitřní blahobyt, takovou tu sílu vědění a myšlení. A ten citrín byste měli vložit do té vody a pak tam dát ty esenciální oleje a nechat prostoupit pár paprsků slunce, nabít to pozitivní energii a věřte, že pak, když budete rozprašovat potom domě, tak to bude nádherně vonět. Já se za chvíli zapálím vonou svíčku a také tu vonou tyčinku. Malá naštěstí mi vydržela spinkat a to jsem moc ráda, že jsem stihla to video natočit. No a dám si černý čaj s mlékem. Představte si, že jsem dneska odbourala kávu. Myslela jsem, že jsem na ní závislá, ale vlastně jsem jenom závislá na tom nápoji ráno. Na tom nápoji, který mě jako nabije. A černý čaj má v sobě také trošku kofeinu. A já když se ho dám s mlékem a samozřejmě s cukrem, třtinovým, tak mě to povzbuzuje. A tak si dám i teď, dám si ještě chvilinku relax, sestříhám video. A já budu ráda, když mi zase do komentářů napíšete, co by vás zajímalo v tom příštím videu. A můžeme se ještě více zaměřit třeba na ty talismany, nebo jak říkám, na ty drahé kameny, minerály. Já sama vlastně, nebo my s manželem máme prsten který je, jestli se dobře pamatuju, s turmalínem. Teď abych nelhala, už jsem to dlouho nestudovala, ale myslím, že máme turmalín. A taky jsme to vybírali podle toho, jaký má vliv na nás. A samozřejmě ty kameny zase mají vliv na ty čakry. Mě tady ty témata tak strašně zajímají. Mít jenom více času, hned bych se do nich položila, více je studovala. Navíc teď jsem si díky své kamarádce, která jsem přišla na návštěvu, která je studentkou, podala přihlášku na školu, takže do toho všeho, těch všech projektů a starostí jsem si podala přihlášku na vysokou školu, na Filozofickou fakultu pedagogiku dálkově, protože mě to zajímá, ta pedagogika, chtěla bych se tomu více vzdělávat. A tak mi držte palce, v červnu jsou přijímačky, musím se na ně naučit, musím si najít čas a připravit se na ně. Každopádně sledujte můj Instagram, brzy tam bude soutěž s bioaromou kosmetikou a další zajímavé věci. Těším se na vás, v březnu natáčíme videoklip, ten by měl být podle mě někdy v dubnu. Tak nezapomeňte, jestli máte nějaké video, i nějaké archivní video, klidně to může být s partnerem, s manželem, s dětima, tak pošlete, my se na to budeme moc těšit. Opatrujte se, posílám strašně moc pozitivní energie, samé sluníčko a pá, ve čtvrtek nebo v neděli ještě uvidíme, protože v pátek my míříme akusticky do Jihlavy, takže pokud některé z vás jsou z Jihlavy a budete mít čas, přijďte se podívat v pátek odpoledne na večer do City Parku, kde v rámci módních dnů 3krát vystoupím se svým manželem a také s Kubou Antlem, který bude hrát na kachon a na akustickou baskytaru. Myslím si, že to bude moc krásný, zazní tady naše autorské písně, tak se můžete přijít podívat a určitě se s vámi i ráda osobně setkám. Pa, hezkou, já jsem říct neděle, vidíte, jak už to mám popletené. Hezké pondělí, dneska výjimečně v pondělí, jinak to je vždycky v úterý, čtvrtek, neděli, tak dneska pondělí, pa.